prvního kola mezi Předovem a Vrchlabím skončilo 3-1 pro domácí. Nejdřív na začátku utkání měl blízko ke gólu Tomáš Kaut, jenže trefil spojnici břevná tyčky za Klimešem. Poté v 19. minutě se prosadili domácí, Jakub Svoboda si najel na přihrávku Josefa Hrabala zpoza branky a překonal Olivera Štěpánka poprvé. Předov tak šel do kabin spokojenější za stavu 1-0. Jde ve druhé třetině v přesilovce, 23. minuta a Tomáš Kaut, jeho výstavní rána z vrcholu kruhu přímo nad lapačku Lukáše Klimeše, Vrchlabí tedy vyrovnalo na 1-1. Poté Tomáš Doležal v 31. minutě, sice Štěpánka nepřekonal, jenže ani Štěpánkův tykří skok nezabránil Robertu Černému ve skórování a Přerov si tak vzal své vedení zpět. 2-1 skončila také druhá třetina, kdy na jejím konci měl velmi blízko k brance také Matěj Svoboda, jenže ten orazítkoval pouze tyčku za Štěpánkovými zády. Ve třetí třetině dříve zkažená rozehrávka Jakuba Kubeše a obrovská příležitost Kejla Kosty, který nedokázal backendem překonat domácího golmana. Další a asi největší příležitost, kterou měli hráči Vrchlabí, na třikrát odražený kotouč, naposledy to byl Tomáš Kaut, který ale skončil mimo záda Lukáše Klimeše, respektive mimo branku Lukáše Klimeše, který potom předvedl zákrok večera proti zakončení Davida Chalupy, kdy proti jeho střele do prázdné branky vytáhl vynášičku a hokejku a udržel tak přerovské vedení 2-1, které se snažili zvýraznit nejdříve Matěj Novák, po něm Matěj Svoboda, jenže Štěpánka nepřekonali. To se ale podařilo až na začátku 60. minuty, kdy Jan Sis došťouchal backendem kotouče za záda vrchlabského golmana a určil tak výsledek dnešního utkání na 3-1.